Čas 6.01, zatím dosavadní rekord. Myslíte, že ho překonáte? Bude doufat. Věříme. Tak se připravte, pozor, a jdem! No a my máme dnes první tým ve výběhu. Kluci mají natrénováno údajně. Pozor, ať se vám tam nezamotá ten provázek. To je přesně to, o čem jsem hovořil. Takže rozmotat. Opatrně. Ještě je to zamotaný. Znova. Takže ještě jednou, kluci, pěkně to rozmotejte v klidu. Počkej. Žádný spěch. Stejně se čas honí nejlíp tady na hledání písmenek. Výborně. Super, jdeme na další překážku. Ladíme chuť, takže ukažte, jak umíte náhled sudy. Krásný delfín přes sudy. A bohužel, tady se to nepovedlo. Musíme to dát znova. Na začátek. Ještě jednou musíme překonat celou překážku, jinak nemůžeme uznat. Luboš trošičku váhá na této překážce. Je to Tatár. Ale věříme tomu, že to zvládne. Tak chvátej. Na začátek. Zkus na mou stranu, pojď na mou stranu. Dělej. Dělej, běž. Ostatní mohli dát za 5 minut písmena. Zkus to po 4, zatím nevyšel konec. Tak mu pomoct, ty můžeš klidně. Tak mu pomoct, drž mu ty válce. Tady se moc nezdržuji. Tak, no a tam si dej ruku. Tak. A ruku, levou, tak, pravou, tak, to je ono. Zase ruce. Tak. Se dostáváme přes třetí překážku. První to předává jezky. Krásná střela a bohužel jenom okraj, půl litru. Zkus ještě jednou, jde moc dozadu, zkus střílet víc nahoru, do vzduchu. Nestřílej to tolik. Zkus menší ránu.
Jo. Těsně za. Je. Zkusme ještě jeden. Nemoc. Tak tady jasně vidět, že nejenom silové disciplíny jsou důležité. Jo? Ano, máme helmu. Koleněnou barvu. Nasaďte helmy, pánové. Ve chvíli, kdy máte helmy, můžete do další překážky. Mám. Máme první písmeno. Mám. Výborně, máme všechny písmena, pojďte to se skládat, tady jdeme na poslední hodinu, v čase 7,5 minuty, 7 a 3 čtvrtě minuty, což je velmi slušný čas. Sice už to není útok na rekord, ale rozhodně zatím, pánové, dáváte velmi dobře, takže hezky nasaďte sedáky, nechte se Ondřejem zajistit a ten vás ne, že vytáhne, vytáhnout se musíte sami, ale spustí potom, ale tady nám chybí přilba, kterou si musíme nasadit, jinak nemůžeme na překážku. A ty jsi sundal. Výborně, první trubka je za námi. Už nám chybí dvě zatroubení do konce tohoto výběhu. Skvěle. Druhé zatroubení. No a teď už nám chybí jenom třetí borec z týmu Krutor. Výborně, už trup. Skvěle, takže pár mají skoro celý výběh za sebou. Teď už jenom stačí zmáčknout ten